A lidičky, slíbil jsem brzy další videjko, tak je tady. No a protože jsou prázdniny a dovolený, tak samozřejmě k tomu patří cestování, takže si uděláme videjko z první z cesty a bude to cesta do Rajeckých Teplic, do penzionu Talisman. Takže pokud někam cestujete, tak hlavně opatrně. No a my taky musíme opatrně. Za chvilku si půjdeme lehnout, protože budeme vstávat asi, myslím, kolem 4:30, ale jsme aspoň tak 5 vyjeli, budeme muset na Brno a tam je to takový problematický vždycky. Takže musíme jet dřív, no. Je to asi 8:45, já si půjdu asi lehnout už, protože ráno vstávám a jedem. Mě 4 ráno jsem fakt stávat nechtěl teda. Takže už jsme na D1, zatím nám to docela jede. Už jsme projeli dvě dopravní omezení a bylo to v pohodě, tak snad to bude i dál v pohodě. Tak už jsme dojeli do Brna, bylo to docela dobrý. Trošku jsme se akorát zdrželi v omezení, kde jsou samozřejmě 80 všude. Za 2 hodinky, tak je dobrý. Už jsme projeli hranice na Starém Hrozenkově a frčíme dál. Tady je to trošku pomalejší, protože tady všude předělávají silnice. Na kruhovém objezdu vpravo 20 stupňů, dodržuj kurz. Ano, potvrzuji, 20 stupňů, blížíme se Krajec, 27 km, ano, rychlost, momentální rychlost 60 km v hodině, výška 50 metrů nad mořem. A už se blížíme do Rajeckých Teplic, do naší cílové destinace, do penzionu Talisman. No a co se chystáme dělat? No, budeme se samozřejmě koupat, že jo, jako všichni v létě. Ale tam jsou právě termální lázně, jedny z nejlepších na Slovensku, takže jsme na to zvědaví. Tak jsme dokonce, tak jsme konečně přijeli do Rajeckých Teplic na Slovensku a jsme moc potěšení, jsme rádi, že jsme tady, protože cesta byla dlouhá, asi 5,5 hodiny nám to trvalo, no a vyjížděli jsme v těch 5 ráno. Ale dobrý, jako v pohodě, takže jsme docela v pohodě. No a jsme konečně tady, takže se budeme podívat, jak to tady vypadá a kde budeme bydlet a tak celkově, jak to tady vypadá. Máme tady takový malý pokojík, postýlky už jsme vyzkoušeli, ale to nám úplně bude stačit, takže tady budeme bydlet. Tak si teď procházíme v lázeňském parku a je tady nádherně. Mají tady krásnou restauraci uprostřed rybníka.
procházíme po Rajeckých Teplicích a to byli jsme se podívat u koupaliště Laura. Je to tam hezký, myslím si, že se tam dá hezky koupat. Teď se půjdeme podívat do hotelu Skalka. A je to tady opravdu super, nám se tady strašně líbí, no ale ještě jsme se nevykoupali, zatím jsme se jenom porozhlídli, tak se jdeme teprve vykoupat, ale je to tady fakt krásný, no to jste sami. Tak už je neděle, my tady končíme a teď se vyrážíme z Rajeckých Teplic směrem na Prahu. Doufáme, že nám to dobře pojede a že se dostaneme co nejrychleji do Prahy. No, moc se nám nechce, ale musíme. Tak jedem.